and drink. I see you're actually enjoying Ivaldi's workshop. You've certainly spent enough time here. No, to taky za jakou cenu, když kudy několikrát chcípnu. So then what happened? Hmm? After Ivaldi built all the marbles. Ah yes, well, Odin wasn't keen on the idea of dwarves building contraptions that challenge his power, so he intervened. Ivaldi was furious and retaliated. From there, things escalated and, well, here we are, Cursed Mist. And this is why gods are best avoided. Dobře. Podíváme se na tu zbroj, jestli jsem sehnal talisman. Vyvolil jsem se to dost časně zpomal. Ne, já jsem na to přišel. To zkusím druhou zpomalit. Opravdu se to mění, tak Ivaldi hodil na člověk vyleze, kdyby si nechto. Vyleze prostě z té prokleté nohy, je mu opustí, tak potom, že se to Ivaldi hodil na změny. Je to měla nové vzali 10 a thank you.
Žádné pasti a projdu to výtočným zpátky. Tak toto si chci schovat. To potřebuji vědět, co nějaké, aspoň se teďka na to podívá. Zbroj. Tady jsme se to. Známé intriky. Zbrany to přece nejsou. Nosí to pohromy. No, co to bylo? Čem to bylo? Já už to měl. Thank you.
použil svůj měl. Vylečeno. Myslíte pohromě. Seriously, be careful with those realm tears. A jo, furt. Myslím tě, co to je. Zavíte se ke... Myslíte pohromě. Která dává úder s výbušnou klidbou, jež osobiš mi to, že to je hrať silné. Nízká šance aktivovat výhodu, která dává úder s výbušnou kletbou, když osloví všechny nepřátelé, které hrajete sami. Je to na sekiro. Teďka je tady mimo krojde vintu. Co to? To asi ne. Well, scrounge around a bit more and we'll build something then. Jo, potřebuju šutek. Let's do it. Tak, kamenný skříšení. Don't forget to wash your hands. Ach jo, s tebou.